Takže o čem se spolu nějak chceme bavili, je, že máte v podstatě na Slovensku se děje věc, která se týká závěsného vedení, některé distribuční společnosti často modernizují v podstatě své závěsná vedení a vyměňují je za doplňují vedení vlastně elektronických komunikací v optické sítě, když potom může spět nějakému, bych řekl, narušení trhu. Já bych řekl, že asi takové hlavní téma té mojí prezentace. Další bod je podívat se na to, jak se vlastně pravděpodobně plánuje legislativně na Slovensku tahle situace vyřešit. O tom už přemluvil kolega, takže na to se podíváme velmi stručně. Podíváme se na konkrétní situace kolem východoslovenské distribuční a Slovak Telekomu a v závěru si v rychlosti projedeme v podstatě novou úpravu implementovanou na jednotné informační místo. Tak, jaký je aktuální stav, jak už kolega přede mnou dneska uvedl, v podstatě máme tady vyhlášku 532/2002, která má poměrně jasný paragraf 4, který hovoří o tom, že telekomunikační sítě jako takové by se prostě umisťovala o země a tečka. Takže takový nějaký hlavní princip. To se v podstatě nějakým způsobem děje. Funguje to tak, že pokud nějaká distribuční společnost modernizuje své vedení, obvykle elektrické, tak tom stanovení, které dneska je velmi nepružné, ale umožňuje v podstatě takový vývoj, jaký by se očekávalo. To znamená, že sice na jednu stranu nám umožňuje zachovávat nějakou dobrou vizuální podobu těch obcí, ale neumožňuje nám nějakou dobrou flexibilitu pro to, aby se rozvíjel ten telekomunikační trh. Což je trošku v rozporu ze strategií, která je v Evropské unii, nicméně zase na druhou stranu dbá na to, aby byla dobrá ta vizuální stránka těch obcí a obyvatelé byli spokojeni. A tyhle dvě věci mělo být nějakým způsobem možné vyvážit a v podstatě v té budoucnosti informace, které nám se aspoň podařilo zjistit, tak směřují k tomu, že v podstatě teoreticky pozdě by závěsné vedení mělo být možné, ale jenom tehdy, pokud pro to podzemní vedení nějaká objektivní překážka. Tohle je velmi důležitý parametr, protože objektivní překážka může být samozřejmě na jedné straně nějaké správně rozhodnutí, vzhledem nějaký dokument, nebo to může být fyzická nemožnost to vedení tam umístit. Ale toho zatím ještě není zřejmé, jak kolega je v tom procesu víc, tak asi bude vědět, kam se debaty utírají. Takže já se nebudu pouštět a spíš se podíváme na to, jakým způsobem řešit tu současnou situaci, nebo to se dneska děje. Teďka. Při té současné situaci, pokud se někde to závěsné vedení postaví, tak je to v podstatě situace, která je v rozporu se zákonem, až na pár výjimek, o kterých si pár zákon řekneme. A potom samozřejmě se jeví otázka, co s takovou situací dělat. Tak v podstatě první taková možnost je obrátit se na prokuraturu, dát podnět, která může vlastně postup stavebního úřadu nějakým způsobem revidovat, nebo dívat se na něho a postupovat dál v tom řízení tak, aby v podstatě ten postup toho stavebního úřadu se změnil. Další věc je čistě civilní cesta, což je nějaká civilní žaloba toho poškozeného soutěžního subjektu, operátora, který se obrátí na soud, aby zabránil takovému konání, případně z toho přiznal té poškozené správně nějakou kompenzaci. Další možnost je obrátit se na Slovenský komunikační úřad a poslední možnost je v podstatě podnět ke stavebnímu úřadu. Pojďme se podívat na východoslovenskou distribuční. Takže co se dělo asi, jaký je ten princip dneska? V případě, že máte nějakou společnost, která má energetické vedení, tak standardní postup podle stavebního zákona, chcete modernizovat nadzemní vedení, je, že se dává pouze stavební ohláška. Tedy způsobem se postupovalo v tomhle konkrétním případě, akorát, že v tomhle případě, když se modernizovalo to vedení, což ta úprava je poměrně široká, stavební úřad se ani té ohlášce jako takové nemusí vyjadřovat, tak bylo doplněno to energetické vedení o nějaké vedení telekomunikační. V podstatě ten operátor té energetické infrastruktury má možnost pro řízení té svojí energetické sítě se umístit komunikační vedení, které jako takové umožňuje řídit tu síť. Ale co už ta poměrně současná rigidní úprava neumožňuje, tak neumožňuje tohle vlákno nebo tuhle síť elektronických komunikací použít jako velkou obchodní službu. To znamená, pokud někdo provede na základě ohlášky rekonstrukci energetického vedení, které umožní vyměnit i ty sloupy toho vedení jako takové, umožní vyměnit i ty typy těch kabelů,
případně doplnit o tu, nebo respektive modernizovat ten způsob, jakým je ta síť řízena, tak už ale nemožňuje z hlediska účelu doplnit takovým způsobem, aby se tam doplnila další služba v podobě prodeje, vlastně budoucím možného prodeje služby třeba internetu, datových okruhů nebo nějaké jiné telekomunikační služby. Tak, ještě bych u toho chvilku zůstal kolem z toho slajdu. Tenhle ten případ prošel opravdu nějakou praxí, protože z informací, které jsou dneska dostupné, tak v podstatě došlo k tomu, že jeden subjekt na trhu proti takovémuto jednání se bránil, byl podán podnět na tu prokuraturu, prošlo to celým tím řízením a v podstatě závěr byl takový, dneska, který je posvěcený ministerstvem dopravy, že opravdu není možné modernizovat energetické vedení a potom ho dále používat jako vedení komunikační. To je prostě změna účelu a to bohužel současná úprava neumožňuje. Tak, pak tu máme další případ Slovak Telekomu. Ten bych řekl, že je o něco zajímavější, protože ten výklad ještě není úplně dořešený. Dá se k tomu vyslovit nějaký předběžný závěr, který prosím berte jako tím předběžný, protože ta cesta zde ještě nějakým způsobem probíhá. Ale v podstatě situace je dost podobná. Bavíme se o situaci, kdy už je existenční nadzemní vedení v době, kdy prostě postavené být mohlo z nějakých historických důvodů. A toto nadzemní vedení je postupně modernizováno za vedení modernější, za tím účelem, aby se zase poskytovala síť elektronických komunikací. V návaznosti na právě striktnost té úpravy, tak se musíme dívat na účel, na který to vedení bylo zřízeno. A pokud to vedení dneska, no, aspoň já se domnívám, že pokud to vedení bylo zřízeno za účelem poskytování sice telekomunikační služby, ale telefonní, a pokud dochází k modernizaci za účelem služby datové, vidím u některých z vás, jak to nesou vlastné pohledy, je to opravdu věc, která je zatím ještě sporná, není jako jasně vyjasněná, tak ta modernizace by možná neměla. Ale je možné, že ten případ ještě dopadne jinak, takže tady je možné prezumovat i odlišný závěr. Tak. Kdo to rozhoduje a kdy to bude rozhodnuto? Kdo to rozhoduje, tak je to u nejvyššího soudu ta situace, tedy teďka ten případ, a já nemám informaci o tom, kdy by mělo být to rozhodnutí vyneseno. Ale jako snažíme se to zjistit a já věřím, že až skončí tahle konference, pokud se aspoň nějakým předběžným termínem dostaneme, tak to doplním té prezentaci, můžeš to zveřejnit společně s tou informací o té prezentaci. Tak, je to tady ten informační místo, v podstatě jedná se o nějakou transpozici evropské legislativy, která už v některých zemích postupně probíhá. Pardon, já se jenom podívám. Tak, která teďka probíhá. V podstatě od 1.8.2018 je k dispozici portál IMU, který umožňuje zhromažďovat některé, nebo neumožňuje, ale který sbírá některé základní informace o infrastruktuře, která na Slovensku se staví, nebo už je postavena. Záleží o tom, vždycky, kde je povinný subjekt informace poskytnout a za jakých okolností a kde je subjekt oprávněný si těm informacím dostat. Smyslem JIMu je v podstatě zajistit budoucí nějaké, bych řekl, místo pro koordinaci výstavby, tak aby bylo možné vědět, co se kde bude stavět, co je kde postaveno, aby se vlastně mohlo nějakým způsobem akcelerovat postup na tom trhu a naplňování strategie Evropské unie k tomu, aby se vlastně do každé domácnosti dostal rychlý internet. Tak, teďka, co je podstatné? Jaké subjekty musí poskytovat informace o existující infrastruktuře? Takže to se stavuje zejména na orgány státu, takže jsou to ústřední orgány, místní orgány státní správy, vyšší územní celky a obce. A o plánované infrastruktuře jsou to podniky, osoby provozující fyzickou infrastruktury a osoby, které umožňují výstavbu sítě nebo sítí určených pro poskytování jiných služeb a fyzické infrastruktury. To znamená, lidově řečeno, poskytnout informace musí ten, kdo bude v budoucnu prostě stavět. A je to operátor. Tak, teďka komu se poskytují informace z jiný, pokud si požádáte, tak zase lidově řečeno, je to v podstatě operátorů, kteří už na trhu působí, buď to si podali návrh úřadu registrace, nebo už mají. A poskytuje se to, informace se poskytují v nějaké strojově čitelné podobě.
Další část je řešení sporů mezi podnikateli, které řeší regulační úřad. Takže pokud někdo odmítne přístup ke své fyzické infrastruktuře, tak se může podávat podnět regulačnímu úřadu podle paragrafu 67a zákona o elektronických komunikacích a je tu stanovena nějaká lhůta na vydání rozhodnutí, která je v rozsahu 2 měsíců. A další věc, další spor, o kterém se rozhoduje, je pokud subjekt odmítl poskytnout informace, které měl souhlas s současnou legislativou. Tak ona se opět rozhoduje do 2 měsíců. Tak, jsou tu stanovené poměrně rozsáhlé sankce za neplnění povinností poskytování těch informací pro jim jako takový. Ta pokuta je od 200 euro a je stanovena až do teoretického 1% z obratu. Samozřejmě zohledňováno je opakovanost toho porušení, rozsah toho porušení a podobně. Další poměr je, jak bych řekl, výrazná sankce, která není až tak typická, jak bych řekl, v jiných krajinách, tak je možnost zákazu poskytování sítě nebo služby až na 24 měsíců. Tak. To bych řekl, že asi ve stručnosti k tomu tématu je všechno. Takže jestli jsou nějaké otázky, tak pojďme ty zbývajících pár minut využít k odpovězení těch otázek. Otázky jsou. Tak, už to vypadá jako na 5 bod. My tady máme kolegy z regulačného úřadu Slovenské republiky a tam na vás vidím, cítí do obličeje to světlo. Poprosím kolegyni, prosím, dej tamhle kolegům, regulátorům mikrofon leží tady u SKR na stole. Já mezi tím položím otázku. Jakou fyzickou infrastrukturu máte na mysli? Co je to podle zákona fyzická infrastruktura? Tak možná by mohli odpovědět přímo zástupci jednotného informačného města. Ale potlačují v Ovorca. Dobrý den. Jmenuji se Žalám z regulačného úradu a pracujem na jednotnom informačnom mieste. My sa zaoberáme pasívnou infraštruktúrou, to znamená nenasvieteným hlavom. Čiže kompletnou pasívnou infraštruktúrou, a tak ako kolega uviedol, my zbierame informácie o pasívnej infraštruktúre existujúcej a plánovanej, tak tej infraštruktúre hovorím o pasívnej infraštruktúre. Pasivní infrastruktura jsou taky ty podpěry. A můžou to být, ale třeba i kabelovody, které zřizují obce. Můžou být i kabelovody, jak mimo nasvětlení vlaky, nebo prostě mimo aktivní vlaky. Je to pasivní infrastruktura. Takže pasivní infrastruktura můžeme označit všechno, co je vhodné a technicky určené k umístění telekomunikačního vedení. Takže pokud máte jako operátoři někde v obci třeba kabelovody a obec vám je nechce pronajmout, nebo může do nich přístup, tak je podle toho nového, podle těch nových ustanovení v zákoně o elektronických komunikacích, vy ten přístup můžete vynutit. No, zákon hovorí o tom, že poskytnout ta pasivní infrastruktura, ak je volná, ak má volné kapacity, sama, my zatím jsme nemali žádný podaný návrh na spor, že by niekto niekomu nechcel poskytnúť. Je pravda, že možno odpoviem na vašu otázku, je pravda, že boli požiadavky na informácie o plánovanej infraštruktúre, hovorím o 10 žiadostí, ktoré sme poskytli, ak sme tú infraštruktúru mali. V prípade, že ak nebola, vedeli sme, že tam niekto je, a mali sme informácie, pretože my zbierame informácie nielen o tom, že je tam tá, alebo že tam niekto tú pasívnu infraštruktúru má, alebo aj, aj kontakty na tých jednotlivých operátorov, tak sme poskytli informácie o tom, že kto vlastne má infraštruktúru. Či je mohla to už... Tak ešte to poviem pod dovolením. Tady v podstate, pokud niekto by chtěl žádat přístup do té pasivní infrastruktury, tak vždycky se to principiálně řídí jako takovými dvěmi základními požadavky a to, že tam musí být ta nabídka musí být vlastně ekonomicky racionální a musí být transparentní a musí být navízat zárovný podmět všem subjektům na trhu. Na druhou stranu ten poskytovatel zase, ten má možnost ten přístup odmítnout, pokud by došlo k narušení integrity sítě nebo bezpečnosti nebo nějaké takové zásadní
porušení fungování té sítě. No, což jako u té pasivní infrastruktury si lze poněco může představit, když prostě máte trubku v zemi, do které se zapoukávají optické vlákna, tak narušení integrity té sítě je spíše jako méně pravděpodobné. A samozřejmě, že to záleží na výkladu a potom na regulátorovi, jak by o tom případně rozhodoval. Takže ta aplikační praxe není, jak jsem pochopil z toho, co jste říkal. Já úplně virtuálně, kdyby byl slovenský operátor, obrátil se na Slova Telekom, protože ten je povinnou osobou ve smyslu zákona, a řekl jim, oznamte mi, jestli máte fyzickou infrastrukturu hodnou zavedení vlákna z bodu A do bodu B a vyslovte, jaká bude cenová nabídka, jak mám postupovat z pohledu zákona, takový návod nebo vodítka máte třeba na stránkách regulačního úřadu? No, to hovorí náš zákon o telekomunikáciách, ako kolega spomínal, a v podstate, ak niekto žiada informácie o existujúcej, respektíve plánované infraktúry, tak na svojom sú. A na našej stránke sú tzv. Templatey, alebo návody, akým spôsobom to je robiť. To znamená, na našej stránke, ak sa prihlasíme, je to tie informačné miesto, a tam uvedené presné návody, ako to má byť. Zatiaľ ideme na v podstate Excelových tabuľkách. Nie sme tak ďaleko, ako kolegovia v západnej Európe, pretože existujeme rok a keď sme si pozerali štúdia a prax z iných štátov, tak to funguje 5-6-7 rokov, len zbierajú dáta a potom sa to rozvíja a funguje trošku na iných princípoch a asi tam väčšie to. Takže váš zákon nepřipouští možnosť, aby si oprávnená osoba přímo komunikovala, musí vždy používat vás jako prostředník. No, nastavené to je tak, že v podstatě komunikuje s námi. To znamená, že ak tie informácie informačné miesto má, tak ich poskytne, ak ich nemá, tak ich poskytnúť v podstate nemôže. Respektíve môže podať informáciu, ako to má informáciu, teda, že kto tam bude, či ju má bolo, alebo nemá. Dobře, je tady někdo, kdo má nějaké povědomí existenci nových možností podle slovenského střechového zákona a požádal si třeba o informace nebo komunikuje ve smyslu zákona a chce si vynutit přístup například v obci, nebudeme používat takový velký organizace, jako je Slova Telekom, ale ve své obci. Je tady někdo, kdo by mohl zvednout ruku a říct, to už jsem nad tím alespoň uvažoval, nebo studoval jsem možnosti podle nového zákona. Petr Vlása hlásí. Nebudeme to hodnotit teďka, protože na to nemáme čas, ale vypadá to, že na to, že z toho bude výborné téma pro další konferenci, protože se nám vytvoří nějaká aplikační praxe, kterou budeme moct hodnotit. A pro vás budíš ta informace, co nejužitečnější. Vy máte právo v vlastním střechovém zákoně, které jste ještě před rokem neměli. A naučte se ho využívat, protože vám umožní překonávat minimálně v jednání s municipalitami ty překážky, které můžou být tvořeny třeba neznalostí.